Milé sestry, vážení bratři, ale také děti, chci vám popřát předně krásnou sobotu a jsem rád, že zase po nějakém čase mohu být vaší, musím říct, krásné a ještě vyšperkovanější modlitevně. Myslím, že jste využili ten lockdown velmi hezky a zvelebili ty prostory, které společně slouží k oslavě Pána Boha. Tak jsem rád, holky, že si dobře pamatujete, co kde mluvím. Vážím si to, takže pokud by se stalo, že jste to slyšeli, to kázání, tak zvedněte ruku, já najdu nějaké jiné. Protože bych chtěl otevřít téma, které už nějaký čas promýšlím. Už v několika zborech jsem ho otevřel, protože je mi nesmírně blízké a dotýká se reálného každodenního života. A začnu otázkou. Dovolím si malinko provokativní. Je Pán Bůh spravedlivý? To je špatná otázka, že? Na začátek. Protože přece jsem mezi křesťany. Nikdo z vás by nezvedl ruku, že Bůh je nespravedlivý. Je to tak? Ale necítíte někdy, že je Bůh nespravedlivý k vám? Kdybych se zeptal jinak, kdybych řekl, a cítili jste někdy, že je Bůh k vám nespravedlivý? Už by to bylo jiné, vidíte? No ale to přece nedává smysl, ne? Tak Bůh je spravedlivý, nebo ten cit musí být špatný? Nebo jak to tedy je s tou spravedlností? Dobrá, začnu jednodušeji. Jste spravedliví jako rodiče ke svým dětem? Tak, někteří kývají. Ono by stálo za to se zeptat těch dětí, že? Tak já se zeptám ještě jinak. Prosím vás, kdo z vás jako dítě, bez ohledu na to, jak jste staré dítě, tedy jestli 70leté nebo 5leté, jste někdy cítili nebo měli ten pocit, že váš sourozenec je oblíbenější a rodiče ho mají rádi? Můžete teď zvednout ruku, jenom tak pro zajímavost. Kdo jste to někdy cítili? A jsem rád, že to tak vyjadřujete. Moje děti to vnímají všechny tři. Jsem tam. Tak pro mě to je uklidnění, že to děláme dobře, protože když to cítí všichni tři, tak je to spravedlivé. Spravedlnost. Dovolte mi ještě jeden osobní příběh. Moje manželka má tři sourozence, nebo dvě, tři jsou dohromady. A čas od času se stane, že voláme tchýni a chceme pohlídat děti. Maminka už má nějaké zdravotní problémy, takže je to spíše výjimečné. Ale když voláme, a teď v dálce slyším, že už tam děti má moje švagrová. A takže si říkám, no kolikrát oni hlídají, že? Je to třeba hlídat, ne? A vůbec, jsou rodiče spravedliví? Moje jedna švagrová i druhá švagrová mají domy. Já jsem žel kazatel, mě tchán s domem nepomůže, tak kompenzuje mi to někde? Jsem osobní, ale beru to s nadhledem. Na druhou stranu, jak to tedy je? Je opravdu vůbec spravedlnost možná? A jak to je v našich rodinách? Já jsem přesvědčen, že tady jste vzorní rodiče, že v podstatě to děláte tak, že máte takovou složitou matematickou kalkulaci, tabulku, ve které to vypočítáváte, že narodí se první vnouče, babička s dědečkem naprosto nadšení, okamžitě běží koupit kočárek. Jenomže když koupíte prvnímu vnoučeti kočárek, musíte koupit všem, že jo, holky? Je to tak, ne? Pěkně, spravedlivě. Nejenom, že počítáte s inflací, počítáte s tím, jak se nám mění spotřební koš, počítáte s tím, že i cena kočárku, třeba té technologie jde dolů. Jo, jak najít spravedlnost, aby každé dítě dostalo spravedlivě? Máte doma určitě stopky, protože když přijde vaše jedna dcera na návštěvu, tak zmáčknete stopky. A když už by se blíží ten čas, kdy tam byli před týdnem její sourozenec, bratr, se řeknete, ty, je vám s váma moc dobře, ale víš, Franta tady byl 2:30 a už je 2:20, jo? Měli byste jít domů, aby to bylo spravedlivé. Přátelé, asi stačí.
Co je to spravedlnost? Jste spravedliví? Existuje spravedlnost? Dovolte mi začít biblickým příběhem. Kniha Genesis, 37. kapitola, a budu rád, když se do toho textu podíváte spolu se mnou. 37. kapitola knihy Genesis. A dovolte mi otevřít příběh muže, který je určitým vzorem pro nás. Ten muž se jmenuje Jákob. Velikán. Je to velký patriarcha, velký duchovní vzor. A moje otázka je, byl tento muž spravedlivý? Tak si to pojďme přečíst. Jákob se usadil v zemi putování svého otce v zemi Kenánské. A toto je rodopis Jákobův. 17letý Josef pásl s bratry ovce. Mládenec byl se syny žen svého otce Bilhy a Zilfy. A Josef o nich přinášel jejich otci zlou zprávu. Izrael miloval Josefa nade všechny své syny, protože byl jeho synem ve stáří a udělal mu bohatě vyšívanou suknici. A když jeho bratři viděli, že ho otec miluje nade všechny bratry, začali ho nenávidět a nedokázali s ním pokojně promluvit. Tak, já se tady zastavím. Jakoby byl milionář. A být dítěte milionáře je fajn, ne? Aspoň pokud jde o ty narozeninové dárky. A tak si představte, že byste byli v takovéto rodině, měli tyhle ty možnosti a vaší rodinnou tradicí by bylo, že vždycky k 18 letem dostanete auto. Kdo z vás by chtěl být takové dítě? Že? Perfektní, ne? Auto. Jo? Stačila by oktávka? Nestačila? No tak dejme tomu, že by stačila, jo? Představte si, no, jste nároční, že by nestačila oktávka k 18 nám, teda. Představte si, že každé dítě dostane k 18 nám oktávku. Akorát to poslední dostane Porsche. A teď si zkuste představit, že jste v této rodině, jo? Že prožíváte tu krásnou atmosféru, Josefovi narozeniny se blíží a si říkáte, tak brácha dostane oktávku, že? A teď tam je to takové to velké auto zabalené tou mašlí. Ale na to taky divný tvár. A když to Josef rozbalí, tak se celá rodina. Jo, ten úžas. Porsche. Co řeknete jako Josefovi sourozenci? No brácha, to ti přejem, máme z toho radost. Nám vůbec nevadí, že máš auto o 2,5 milionu dražší než my. My z toho máme radost, doufám, že nás svezeš. Je to tak? Panovala by taková šťastná atmosféra ten večer při oslavě narozenin vašeho sourozence? Víte, pestrobarevná suknice byla drahá právě proto, že měla hodně barev. Době, o které hovoříme, je doba starověku, kdy vzácné oblečení bylo vzácné zvláště způsobem, jakým bylo nabarvené. Možná dodnes znáte to, že představitelé královské moci nebo té církevní už ve středověku měli purpurové oblečení. Že? Proč tato barva? Protože se získávala z moře. Schopní mladí muži potřebovali vylovit zvláštní druh mořských měkýšů, z kterých se tato vzácná barva vyráběla. A museli jich nalovit opravdu obrovské množství. A tak kdo si mohl dovolit mít takto nabarvené oblečení, byl milionář. A tak když jste někde přišli a měli jste tolika barevné oblečení na sobě, je to úplně jako stejné, jako kdybych tady zaparkoval Porsche, tak přemýšlíte, kam jdou vaše desátky. Je to tak? Protože okamžitě na první pohled si mě zařadíte do nějaké skupiny. A tak kamkoliv vstoupil Josef ve svém oblečení, na první pohled si ho všichni okamžitě zařadili do nějaké skupiny. Protože oblečení, které měl, znamenalo to, co znamenalo.
Ale dobrá, odpustíme to Jákobovi? Jste pro? Souhlasíte s tím, že Jákob už byl starý pán a Josefa měl opravdu, jak je to tady napsané, toho žalobníčka Josefa měl ve svém stáří a tak mu odpustíme, že ho miloval víc než ostatní. Odpustíme mu to? Já bych byl pro. Ale já si dovolím číst dál. Jednou měl Josef sen a pověděl ho svým bratrům. Nenáviděli ho pak ještě více. Řekl jim, poslechněte si, prosím, sen, který jsem měl. Hle, vázali jsme na poli snopy, tu můj snop povstal a zůstal stát a vaše snopy obcházely kolem a klaněly se mému snopu. Bratři mu řekli, opravdu budeš nad námi královat, skutečně nám budeš vládnout a nenáviděli ho kvůli jeho snovům ještě více. A takovýhle sen měl kolikrát? Dvakrát. A teď mi prosím vás odpovězte na jednoduchou otázku. Kdo mu ten sen dal? Kdo? Pán Bůh. Já se teď moc omlouvám, nechci urážet Pána Boha, ale chci vyjádřit tu myšlenku. Prosím vás, měl Pán Bůh rozum? Copak tohle je rozumné? On věděl, jaká atmosféra vládne v té rodině. Věděl to Pán Bůh? Bylo spravedlivé to, že Josef dostal tolikrát víc než jeho sourozenci? Proč, prosím vás, Pán Bůh přilévá olej do ohně? Proč ještě rozdmíchává nenávist? Ten, kdo vstupoval do té rodiny a rozdmíchal nenávist, byl Pán Bůh. Nezní vám to divně? Ale je to tak. Proč to Pán Bůh dělá? Spravedlnost. Já se tady dovolím zastavit, až se k tomu vrátíme. Slovíčko spravedlnost. Jak vám Pán Bůh spravedlivý? Třeba například je spravedlivé, že já vlasy nemám a třeba tamhle krásné vlasy máš. Je to spravedlivé? Nebo je spravedlivé to, že já nemám dar na jazyky a někdo jiný, třeba nevím, budete tam mít Jirku Pavlána, s kterým jsme nastupovali do kazatelské práce, a on ho má. Je to spravedlivé? Je spravedlivé, že někdo škaredý a někdo hezký? Je to spravedlivé? Já jsem chodil na gymnáziu s několika génií. Pomenu jednoho kluka, s kterým jsem seděl v lavici během některých jazyků a on přišel do školy a byl nejlepší v České republice v němčině, nejlepší v České republice v angličtině. Když začal studovat španělštinu, učitelka mu řekla, že za celé gymnázium nic nového nenaučí, tak ať jde radši na francouzštinu. Chodil jsem s tím latinu, v které byl také nejlepší. Vyhrál stáž v Los Angeles. Po měsíci se vrátil, že škola je tam mizerná a nic nového z angličtiny by se nenaučil. Ten kluk pil a jsem tam přespával u spoluzačky. Já jsem nic z toho nedělal a trápil jsem se všemi pěti jazyky, co jsem se kdy učil. Možná to trošku odlehčuju, ale na druhou stranu, je Pán Bůh spravedlivý? Jak to, že on se učil jazyky tak, že jo, prostě to šlo samo a já ne. Vždyť já jsem chodil do sboru, já jsem byl aktivní, on byl pohán. Nemám rád jedno podobenství z Bible. Možná ho taky nemáte rádi. Ono je totiž zvláštní. Já si ho dovolím připomenout. Je to podobenství, kdy Pán Bůh přichází a dává svým zaměstnancům, svým služebníkům různé hřivny. Znáte to? Tak, tomu prvnímu dal kolik? Kolik? Pět. Je to tak? Tomu druhému dal kolik? Dvě. A tomu třetímu? Tak a teď se mi přihlaste, kdo z vás byste chtěli pět? No já bych chtěl taky pět. Kdo z vás chce jenom jednu?
A to podobenství je neskutečně zvláštní, protože vy ten příběh dobře znáte a tak stačí, když si ho připomeneme. Podobenství, které si přečteme, přijde za chvíli. Když ten příběh celý dojde do svého vrcholu a ten, co měl 5, dostal dalších 5, souhlasíte se mnou? Ten, co měl 2, dostal další 2. Ten, co měl 1, ji zakopal, byl vyhnán. A tak tady najednou zbyla ta 1. Vzpomínáte si na to podobenství? Co pán Bůh udělal s tou 1, co mu zbyla? Dal ji komu? Ten, co měl 10? Je to spravedlivé? Prosím vás, je to spravedlivé? Vždyť ten měl 10, ten druhý jenom 4. Co pak nemohl dostat tu 5. on, aby měl 5? Proč to zase dostane ten nejobdarovanější? Víte, ať chceme nebo ne, ať si hrajeme na to, že jako adventisté dokážeme se vyrovnat a vážíme si všech lidí, ať chceme nebo ne, každý člověk, a já pracuju s dětmi a vím, že každé dítě si někdy v životě položí tu otázku, a je pán Bůh ke mně spravedlivý? Proč je ta holka oblíbenější? Nebo, jo? Všimněte si, někdo má dar hudební, někdo má dar slova, někdo má dar uvádění, někdo má dar, že může být starší sboru. Proč má pořád jenom ten jeden bratr? A pak přijde za váma a řekne, no a sestro, vždyť ty tak krásně uklízíš v tom zboře. To je taky obdarování. Jednoduchá otázka, holky, chcete mít dar staršího sboru nebo dar uklízečky? Říct je to přece stejné, ne? Všichni to říkáme. Skazatelný to zní, ne? Vážíme si všech darů a všechny dary jsou stejné. Nebo ne? Souhlasíte s tím, že krása charakteru je důležitější než krása vnější? Tak proč se všichni kluci ohání a otáčí za těmi krásnými holkami? Já to teď zjednodušuju, ale chci říct, že to je zápas každého člověka. Někdy to je to a někdy ono, ale zápas nás to je. Zápas našich dětí, zápas našich mládežníků a někdy i zápas nás samotných. Je k nám pán Bůh opravdu spravedlivý? Je spravedlivý v tom, do jaké rodiny se narodíme? Je spravedlivý v tom, že máme zdravotní problémy a ten druhý ne? Je pán Bůh opravdu spravedlivý? Dovolte mi proto otevřít podobenství, které mě osobně nesmírně v životě pomohlo. Pomohlo aspoň trochu odpovědět na tuto zvláštní, možná troufalou, a přesto opravdovou otázku, kterou si čas od času každý člověk položí. Matouš 20. kapitola a budu moc rád, když tenhle ten text budete sledovat se mnou. Protože je opravdu klíčový, pro mě nesmírně důležitý. Podobenství, které, jak jsem řekl, to první moc rád nemám, tak tohle přímo miluju. Nejkrásnější podobenství, které v Božím slově nacházím. 20. kapitola Matoušova evangelia. A dovolím si číst od začátku. Neboť království nebes je podobné hospodáři, který časně z rána vyšel najmout dělníky na svou vinici. Smluvil s dělníky denár na den a poslal je na vinici. A když vyšel kolem 9. hodiny, spatřil jiné, jak stojí nečinně na tržišti. A řekl jim, jděte i vy na vinici a dám vám, co bude. Všimněte si, kolikrát je v tom podobenství použité slovíčko? Spravedlivé. Všimněte si to. Jděte i na vinici a já vám dám, co bude? Spravedlivé. Oni šli. Opět vyšel kolem 12. a 3. hodiny odpoledne a učinil stejně. Vyšel kolem 5. hodiny a našel jiné, jak tam stojí, a řekl jim, proč tu stojíte celý den nečinně? Řekli mu, no protože nás nikdo nenajal. A řekl jim, jděte i vy na mou vinici a dostanete, co bude? Spravedlivé. A když nastal večer, řekl pán vinice svému správci, zavolej dělníky a vypladím mzdu. Počna od posledních až k prvním. A přišli ti, kteří byli najati okolo 5. hodiny.
a každý dostal denár. Když přišli ti první, mysleli, že dostanou víc, ale i oni dostali po denáru. Vzali si jej, ale reptali proti hospodáři. Tito poslední dělali jedinou hodinu a postavil si je naroveň nám, kteří jsme nesli tíhu dne a vedro. Tak, já se tady zastavím. Pojďme si trošičku tu situaci přiblížit. V Izraeli v té době se pracovalo od 6 do 6. A nebylo to jednoduché. Práce jednoho denáru na den byla nadstandardní mzda. Bylo to mzda v sezóně. Víme to proto, že například voják římské armády neměl 365 denárů za rok, ale měl mnohem méně. Tedy byla to velmi dobrá mzda. Spravedlivá v sezóně. Ale nebyla jistá. Neměli jste sociální dávky, neměli jste žádné jistoty, ale měli jste hodně dětí. Tak to vypadalo. A tak si teď zkusme trošku popustit fantazii a představit si, jak to mohlo v takové židovské rodině v té době vypadat. Ráno kolem 5. hodiny se zbudila celá domácnost. Víte, že v těch domech, v kterých bydleli, neměli dveře a tak zadělávali častokrát skříní ten vchod. Jo, na noc, to máme i zprávu v Bibli dokonce, že to tak dělali. A poskládali se tak, aby se tam nějak vešli. A tak když vstával jeden, tak se stávalo často, že museli stát všichni. Ale oni rádi vstávali všichni, protože byla to hluboce věřící rodina a toužila se modlit za svého tatínka. A teď si to zkuste představit, že máte nejistotu práce a nejistota práce nesouvisela s tím, že budete mít mobil nebo ne, a nebo lepší nebo horší značku, ale bylo to o tom, jestli budete jíst a nebo nebudete večeřet. A teď ta rodina se semkne kolem toho táty o 17:30, všichni kleknou a každé to početné rodiny, každé to dítě se modlí za co? Aby dnes tatínek dostal práci. Dokážete si to představit? A na závěr se modlí maminka a vidíte, jak jí po tváři stéká slza. Pane Bože, prosím tě, dej, ať dneska manžel dostane práci. A dejme tomu, že opravdu je to hluboce věřící člověk a tak on jde na to tržiště a o čem přemýšlí? Já, když prožívám nějaké zápasy, tak jo, to je ta intenzivní komunikace s Bohem. Jo, jdu, jedu autem a přitom se modlím. A tak si velmi dobře dokážu představit, že to děláte taky a že to dělal i tenhle ten hrdina. A tak on jde na to tržiště a o co se modlí? Pane Bože, prosím tě, dnes dej, ať dostanu práci. A Pane Bože, já nepotřebuju denár. Prosím tě, půl denáru mi dej. Jsem šel k maturitě, tak jsem se modlil za 4 čtyřky. Aspoň teda. Jo, já si to dokážu představit. Dopadlo to teda líp u mě, malinko. Pane Bože, prosím tě, já mám strach. Já mám opravdu strach, že dneska nedostanu práci. A teď si představte, že on dojde v 6 hodin na to tržiště, neuplyne ani 5 minut, zastaví ho bohatý statkář a řekne mu, si volný, bral bys denár za dnešní den u mě na vinici? Víte, jaká reakce bude, jaké pocity, jaké emoce bude prožívat tenhle ten člověk? Nebude se radovat vnitřně? Nebude mít zkušenost s Pánem Bohem? Nebude volat nahoru, Pane Bože, já ti nesmírně děkuju, protože já jsem ani v denár nedoufal. Já jsem, Pane Bože, šťastný, ty jsi mě vyslyšel, Pane Bože, ty jsi úžasný. Je to logické? A pak přijde večer. A do jeho dlaně se dostane denár. A víte, jaké emoce tenhle člověk prožívá? No tam je to napsáno. Je naštvaný, je zlý, je protivný, už to vůbec nevnímá jako zkušenost s Pánem Bohem a nejraději by vzal ten denár, mrštil s ním o zem a odešel domů. Teď mi to prosím vás ale vysvětlete. Ráno mu majitel slíbí denár. On děkuje Bohu za vyslyšení modliteb,
a je šťastný. Večer denár, stejný denár dostane a nespravedlivý je Bůh, majitel vinice a všichni kolem. Tak teď mi to fakt musíte vysvětlit. V čem je problém? Teď pořád jde o stejný denár, ne? Závist? Já si myslím, že zase to udělal špatně ten majitel té vinice, nebo Bůh. A víte proč? Protože kdyby byl Bůh moudrý, stejně jako u toho Josefa, kdyby byl pán Bůh moudrý, tak to udělá přece jinak, ne? Nejprv dá denár všem, co pracovali od rána. Je to tak? Až ti odejdou, tak potom dá postupně denár taky těm ostatním. A když to ti první neuvidí, tak budou všichni šťastní. Souhlasíte se mnou? Ale proč to pán Bůh neudělal ani Josefa, ani tady? Když jsem před léty si kupoval své vysněné auto, byl jsem šťastný. Tehdy jsem shodou náhod pracoval ve věznici také mimo jiné a protože tam musíte přejít na přesný čas, tak jsem většinou měl nějaký náskok a kousíček od té věznice byl autosalon. No a když se nudíte, že, tak se koukáte, procházíte těmi auty a teď jsem tam viděl Peugeot s prosklenou střechou. Dneska už je to běžnější, ale tehdy to bylo prostě výjimečné. A tak jsem to tak obdivoval, ani mi nenapadlo, že bych na to měl. Jenomže kolem mě se ochomejtal pořád nějaký pán a on mi říkal, tak to nechcete spočítat, třeba bychom prodali to vaše auto, teď mi ho ukázal, který jsem přijel, třeba by to na splátky šlo, a říkám, tak mám 10 minut, že, proč ne, a ono to šlo. A já jsem zjistil, že na to mám. A tak jsem si koupil auto, které se mi neskutečně líbilo a bylo fakt pěkné. Dokonce soused Zdenek Sosná, když ho viděl, tak slezl dokonce, vylezl ven se na něho podívat. Bratr Jenda Novak taktéž, prostě krásné auto, vysněné auto. A byl jsem šťastný. A pak mi sdružení, bratři, kolegové, provedli strašnou věc. Přestěhovali mě do sboru, který sousedil s autosalonem mé oblíbené značky. A víte, co mi udělali? Když jsem ráno přišel do kuchyně snídat, já jsem se z okna díval na nové modely mého auta. Když jsem přišel obědvat, a oni mi to schválně dávali pod to okno, ty nové modely, jo? A večer to tež. Co se začalo dít v mé mysli? Přestalo se mi líbit to moje auto, že? Víte, ono nefungovalo hůř. Tam nebyla žádná závada, tam nebyl žádný problém, ono pořád vypadalo krásně, ale já jsem začal srovnávat s tím novým modelem, co mi stál pod oknem. A tak jedním z největších a prvních problémů, který v tomhle příběhu vidím, je srovnávání. Ne? Máme tendenci se srovnávat? Omlouvám se své dceři, ona to hrozně nemá ráda, když ji používám jako příklad, tak nám neřeknu, která. Jednoho dne přišla ze školy a úplně otrávená. A důvod jejího otravy byl, protože mobil, který dostala, se jí pokazil a ona musela mít náhradní po babičce. A ona ho musela ukázat spolužákům. A tak jsem se s ní chvilinku bavil, už je to teda pár let. A to byla značka Nokia. A v tu chvíli jsem se dozvěděl, že jediný přípustný mobil na jejich základní škole je Apple nebo Samsung. Všechno ostatní je vykopávka, která do školy nepatří. A mě jí bylo do určité míry líto. Protože ona opravdu prožívala napětí, protože ti spolužáci jí to dávali najevo. Ona se styděla za to, že má Nokia. Protože jí to posunulo do nějaké. My všichni, kdo jsme starší, to vidíme s nadhledem. Asi tomu rozumíme. Možná se tomu dokonce usmějeme. Ale to, co prožívala ona, bylo reálné. Je zvláštní tedy. Ano, ať chceme nebo ne, srovnáváme se, ne? Máme tady úspěšnější bratry, méně úspěšné bratry?
Ale všimněte si, že to vůbec nesouvisí s tím, jak jsou pracovití, nebo laskaví, nebo hodní, a nebo blízcí Bohu. Ať chceme nebo ne, žijeme prostě ve světě, kde se srovnáváme, ale nikdy ne s těmi, co se mají hůř. Všimněte si, vždycky se srovnáváme s těmi. Ještě nikdy jsem neslyšel, jo, maminko, ale já nepotřebuju tuhle sukni nebo tohleto, protože děti v Africe nemají, mají jenom jednu. Jo, to jsem nikdy neslyšel. Vždycky jsem slyšel, spolužáci mají, jo. A možná schválně používám příklady pro děti, protože příklady dospělých by nebyly tak příjemné, že? Protože ať chceme nebo ne, i my se srovnáváme. Ale vrátím se zpátky do toho příběhu. Jaké bylo řešení? Jaká byla cesta? Já si to dovolím dočíst. Budu číst od 10. verše. Když přišli ti první, mysleli, že dostanou víc, ale i oni dostali po denáru. Vzali si jej, ale reptali proti hospodáři. Ti to poslední dělali jedinou hodinu a postavil si je naroveň nám, kteří jsme nesli tíhu dne a vedro. On však jednomu z nich odpověděl: příteli, nekřivdím ti. Nesmluvil si se mnou denár za den. Vezmi si, co ti patří, a odejdi. Já chci i tomu poslednímu dát jako tobě. Nemám snad právo udělat si ve svých záležitostech, co chci? A nebo závidíš, že jsem dobrý? Tak budou poslední první a první poslední. Neboť je mnoho pozvaných, ale málo vybraných. Klíčová otázka je, vůči komu byl majitel vinice nespravedlivý? Ne. Ve skutečnosti, když bychom si položili jednoduchou otázku, kolik bylo spravedlivé, aby dostali? Jeden denár. Je to tak? Takže ti, co reptali a říkali, je to nespravedlivé, ti jediní z celého příběhu dostali spravedlivou mzdu. Souhlasíte? Ti všichni, co dostali víc, dostali pozitivně nespravedlivou cenu. Ale nikdo nebyl ošizen, protože spravedlivá mzda za denní práci byla jeden denár. Paradoxně si nejvíc stěžovali ti a oháněli se slovíčkem spravedlnosti, kteří jediní tu spravedlnost naplnili. Víte, ten příběh je totiž ve skutečnosti úplně o něčem jiném. Je o charakteru člověka. Já jsem přesvědčen, že tady by to vypadalo jinak. Že když bychom slyšeli a viděli, jak i ti, co pracují hodinu, dostali stejnou mzdu jako my, že bychom se radovali a možná tancovali tady, jak je v Izraeli zvykem, na ulici a chválili Boha. Proč? Protože v naší mysli bychom najednou viděli to, co normálně nevidíme. Že i oni mají rodiny. Najednou bychom viděli, co znamená, když člověk, který pracoval jenom hodinu denně a ten večer přišel domů ke svým dětem. A teď si představte, že by měl nejenom chleba, ale protože denár byla dobrá mzda, tak by měl dneska i koláče. Koláče, které ty děti půl roku neměly. Dokážete si představit tu radost v těch očích? Vidíte slzy té manželky, toho muže, který dnes přišel s denárem domů? Protože když byste to viděli, nemůžete žehrat. Nemůžete si stěžovat. Nemůžete mít blbou náladu. Musíte být šťastní. Víte, Pánu Bohu jde o to, abychom byli šťastní. A skutečné štěstí přichází jenom v tu chvíli, kdy jsme schopni se radovat ze štěstí těch druhých. Rozumíte tomu příběhu? Když nevidíme jenom sami sebe, ale dokážeme se radovat z úspěchu těch kolem nás,
Umět si opravdově přát. To je přece vrchol křesťanství. Víte, častokrát jsem slýchával takovou tu výtku, jo? Je poslední doba, měli byste víc mluvit o proroctví. Já si myslím, že kazatelé mluví o proroctví. Čeká nás modlitevní týden na téma troandělského poselství. Ale jeden omyl tady vidím. Jestli je poslední doba, je potřeba mluvit v prvé řadě o charakteru. A teprve v druhé řadě o proroctví. Protože jak jsme slyšeli v sobotní škole, já s tím souhlasím. To, jestli někdo umí vypočítat rok 1843 třemi pěti způsoby, není tak důležité, jako to, jestli se umíme radovat ze štěstí druhých kolem nás. Jestli umíme přát tomu druhému, který dosáhne něčeho, po čem toužím já. Víte, já jsem měl velký sen být hudebním skladatelem. Hrát na klavír. Má to jeden drobný háček. Nemám hudební sluch. A tak mám dvě možnosti. Buď bych se stále snažil najít nějakého učitele, učila mě Jana Sejová, mnozí ji znáte, nepovedlo se jí to. Jo? Můžete se snažit, můžete dělat, co chcete, ale protože nemáte hudební sluch, tak jediné, co můžete udělat, je pomluvit toho učitele, že to on neumí, on za to může, najít si jiného a tak to dělat až do důchodu, a pak z vás bude zapšklý starý stařec, který bude nenávidět všechny hudební skladatele. Proč? Jak říká Ježíš, protože jim závidí. A nebo si prostě řeknete, Pane Bože, tenhle dar jsi mi nedal? A já nevím proč a je mi to jedno. Pane Bože, pomož mi najít dar, který je pro mě, abych se z něho mohl radovat, abych mohl jim sloužit těm druhým. Je to o nás, o našem rozhodnutí. Dovolte mi poslední verš a poslední ilustraci toho dnešního zamyšlení. 1. Timoteovi v 6. kapitole se podobnému tématu apoštol Pavel věnuje. A i když ho cílí na peníze, já si dovolím říct, že ho můžeme vztáhnout obecně na naši spokojenost či nespokojenost, štěstí a vnímání toho, jak se mají ti druzí. 6. kapitola a budu číst 1. Timoteovi od 6. verše. Opravdu velkým pramenem zisku je totiž zbožnost, která se spokojí s tím, co má. Nic jsme si přece na svět nepřinesli a je jasné, že si z něho také nemůžeme nic odnést. Máme-li však jídlo a oděv, spokojíme se s tím. Ti, kdo chtějí být bohatí, upadají do pokušení a do léčky a do mnoha nerozumných a škodlivých žádostí, které je vtahují do skázy a záhuby. Neboť kořenem všeho zlého je láska k penězům. A někteří, kdo se po nich pachtili, zbloudili od víry. A teď to důležité. A způsobili komu? No sobě mnoho bolestí. Víte, ať jde o peníze nebo o cokoliv jiného, nedokážeme se radovat se štěstí druhého. Nedokážeme druhým přát. Nejvíc budeme tratit my sami. Ale možná na závěr zbývá položit tu klíčovou otázku a odpovědět na ní. Je Pán Bůh spravedlivý? Když jeden z nás je hezčí a druhý škaredší, jeden má vlasy a druhý nemá, otázka je, co je hezčí, jo? To nechám na vás. Dovolte mi naivní ilustraci. Máme tady nějakého mladého kluka, co by se rád ženil? Tak, tamhle se jeden u maminky ještě. Výborně. Románku. Jsi Románče, pamatuju si tě dobře. Je to tak? Tak, já si tě dovolím použít jako ilustraci, jo? Představ si, že přichází nádherný den tvé svatby, jo? Celé to tu je vyzdobené, prostě nádhera. Ty už kráčíš s tou svou vyvolenou, jo? Slavnostní atmosféra, rodiče šťastní, zboreček šťastný. A kazatel tady stojí a už se blíží k tomu okamžiku, kdy si řeknete ano a najednou vběhne tvůj nejlepší kamarád. Kdo je tvůj nejlepší kamarád? Máš nějakýho? Peťa. Je tu mezi námi?
Peťo, výborně, tak tě použijem. A teď si představte, že ten Peťa běží a říká, prosím tě, zadrž, zadrž, neříkej ano. Teď se celé to zhromáždění se dívá, protože to je, jo? A Peťa říká, prosím tě, čerstvá Miss World s 15 miliony dolarů na kontě, dvěma vysokými školami a 7 domy v Malibu si tě chce vzít. A co říká Románek? Ještě, že jsi to stihl. Je to tak? Přehnaná, vtipná ilustrace, ale s hlubokým poučením. Pokud jí opravdu miluje, budou hrát roli peníze, vzdělání, krása nějakou roli? Pokud Roman opravdu bude milovat tu, kterou si teď za chvíli chce vzít, budou Peťova slova naprosto bezvýznamná. Víte, po čem touží svět? A každý z nás? Po bohatství, po známostech, po schopnostech, po vzdělání, po slávě. Ale proč? Proč potom toužíme? No, protože si myslíme, a někdy to tak je, že to všechno nám dá hodnotu a přinese štěstí. Je to tak? Protože jinak to je k čemu? K čemu máte peníze, když vás neuspokojí? Ničemu. K čemu máte vzdělání, když z toho nic? Ničemu. To, proč potom toužíme, je proto, že chceme být šťastní, ne? A s kým bude Roman šťastný? S tím, koho miluje. Víte, co mi došlo? Že Pán Bůh možná není spravedlivý v tom, na jakou dovolenou si můžeme dovolit odjet. Ale víte, v čem je absolutně spravedlivý? V tom, jak si ji můžeme užít. Rozumíte mi? Maminka, žijící z sociálních dávek, miluje své dítě úplně stejně, jako maminka, která má zlatou toaletu doma. Bohatství, vzdělání. Když máte 3 doktoráty, nebudete milovat svého manžela víc, než když máte základku. Promiňte mi za ty extrémy, ale víte, co jim chci říct? Pán Bůh je absolutně spravedlivý. Protože pocit lásky, pocit přijetí, pocit naplnění, pocit štěstí nezávisí na ničem z toho, co jsem před chvílí jmenoval. Je to na nás. A tak ve skutečnosti je bohatší člověk, který se umí radovat ze štěstí druhého, který umí druhým přát, než člověk, který má 11 darů. Je jenom těžké, že nám to někdy nedochází. Že se neumíme radovat z darů, které nám Bůh dal. Milí bratři a sestry, milá mládeži, milé děti, vím, že to je někdy těžké. Protože i já mám své sny, které se mi třeba nikdy nesplní. I pro mě je velkým zápasem být šťastný a spokojený. Aby se v mém životě naplnilo to, co říká apoštol Pavel. Opravdu velkým pramenem zisku je totiž zbožnost, která se spokojí s tím, co má. Radujme se z darů, které dostáváme. Oslavujme za ně Boha. A radujme se s lidmi, kteří mají darů víc. Aby náš život byl naplněný a šťastný. Aby ta Boží blízkost mohla být v našich domovech. To je mé velké přání. Amen.